ne, všude jsou tu pokácené stromy. Dívej na ty hromady kmenů. Žádné orangutany tu nevidím. Ahoj, mladí správci. Správce roky. Vidím, že máte společnost, mládě orangutana. Ano, snažíme se najít jeho mamku. Má hlad? Nevíš, co orangutani žerou, správce roky? Orangutani tráví většinu času na stromech. Tam žerou hlavně ovoce, listí, kůru, květy a hmyz. Je, vyděláte, že hledáte maminku. Mysleli jsme, že je tu les, ale když jsme přijeli, stromy byly pryč. No, všude tady byl les, dokud stromy dnes ráno někdo nepokácel. Proč lidé kácí stromy? Stromy se používají na stavbu domů a výrobu papíru. Bohužel stromům trvá dlouho, než vyrostou. A nikdy už nevyrostou vůbec. Čím méně bude lesů, tím více divokých zvířat přijde o domov. Jako náš orangutan. Správně. Orangutani mají dlouhé a silné ruce, aby se mohli zoupnout z větve na větev. Tato zrzavá chlupatá zvířata tráví většinu času nad zemí. Dokonce si na stromech staví hnízda z větví a listí. Aha, abychom našli jeho mámu, musíme jít mnohem hlouběji do lesa, kde jsou ještě stromy. Přesně tak, mladí správci. Hledejte stromy s listy a ovocem. Hodně štěstí. Díky, správce roky. Tak se na to podíváme. Tady je les. Se stromy, kde jsou květiny a ovoce. A na téhle straně je jenom mítina. Víte, kam máme jít? Tamhle jsou stromy s květy a ovocem a tamhle není žádný strom. Tak kam půjdeme? Sem? Přesně tak. Musíme totiž na místo se stromy, s květy a s ovocem. Orangutani žerou a spí ve stromech.